Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Phasmophobia. Jdeme se bát, skrtíme duchy nebo duchové skrtí nás. To uvidíte ve videjku. Každopádně doufám, že počulujete a že si to užijete. Enjoy! Kolik ti ještě chýba? 1. 666. A co se stalo? Blesky a prší. Ale to vážné. Aha. Slyším bouřku. To je všecko, co se stalo? Jo. No, čekal jsem lepší. Lepšie. A co si čekal, more? Nového ducha by nám dal, novou mapu, víš? No. To by bylo celkom jeba. Je tam. Dobre, máš tě pustit. Nic, splněno. Tam prespíme a potom ráno pokračujeme. Nebude to nuda? A celou dobu padlování budou chlastat. To nuda nebude. No jo, ale tak iba pivku. Zase nemůžeme být najebaný popri tom. Tak od dneska ma to v robote napadlo. Na čo plánujem, takže... Či môžeme s tebou počítať. Co ty nevím povedať teraz momentálne? No to už niekedy, až o mesiac. Možno dva. No. Welcome, ghost. Are you here? Yes, are you here? Alebo nie? Ja už sa hrám. No. Hraciu skrinku tu nemáme, tým pádom by to mohlo byť asi zrkadlo, čo? Mm-mm. Ani aj zrkadlo? A kde sa nachádzajú karty v tomto dome? Mm-mm. Pentagram. Ani to nie? Pentagram. Penta ve sklepie. Ajajaj. To bude celo celo svetla, taká morby. Aha. Give us a sign. No, letel hrneček niekde na zem. Kde? Hned jenom Bucky promluvil. Jo, kuchyňa. Ale nevím, jako, nevidím tady žádný. Zatím je to nejméně stupňů. EMF-ko jste zebrali někdo? Jo, mám, ale neřvalo. Give us a sign. Píče, jak jsem se to zlakol. A zase niečo hodil, tu je kostička potom, odfoďte ju pri aute. Je wow to. Kde je to MF-ko? Tu je v tejto miestnosti, som si tiež myslel. Dveře. Pec, kde máš tu kost? Škoda, tam je hneď oproti autu. Čerou tam. Dobre, idem kúpnuť na sem docky, teda za to, ale víme ani kde je porádne. No, give us a sign. Give us a sign. 13 stupňov. Ne. Poďte mi potom, kebyže náhodou sa dotkne dverí, mám tu UVčko. Tak už je čekuj. Nič. Voláky sú tašky, ty oni. Čo bol voláky update na Fazmu? No. Počkaj, ty zase z poistky? Je. Mrcho jedna. Mrška. Já ti dám zazvat pojistky, ty merko. Tak schválně. Co robíš? Ne tak rychle. Prečo? Které dveře šáhla? Tady někde rupa. Šahla nějaké dvere? No, někde. Nič. Ani docky to nevyzerá, že to budu. Nič. Kde to je? Up. No to je na druhej strane. Prostě pri týchto dverách asi.
Až tu som nekúkalo, no jo. A jo, 4 stupne. Jo, 1 stupeň. A tu otvorila s dverami, pojďte sem. A odtlačky nie sú. Tu sú, tu, bako. Kde až? Tuto otvorila ty pičoviny. Otisku. Aha, tu je otlačok. Máš ho? Orb tu není. A, dvera mi hýpia, to sú tým, dobre. Ma to straší, more. Ale on je tuto niekde, sa straší. Chodí. Asi. Však, ale on je všade. Jo. Chodí, chodí. Totálne chodí. Čau. Hello. Nevím, kde bude, víš, to je ten problém. No dobre, dám tu UV svetlo. A dám tam otvoril soli. Nevím, položím zatál toto sem. Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? Can you speak? Can you speak? Are you here? Are you close? Máme are you here? Ne. Jo, otisky. Are you here? Vlastne, hej. Are you here? Are you here? Are you close? Are you close? Tu otvára dvere. To. Can you speak? Can you speak? A tu zhasla sviečku na chodbe. Are you here? Can you speak? Can you speak? Can you speak? Are you here? Are you close? Are you close? Are you here? Can you speak? Can you talk? Are you here? Hello ghost, are you here? Dáme sem. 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 Máme jenom otisky. Sem. Merka tím pádem vypadává. Sem. Utoči? What? Hej, hej. O, šip. Utoči, šip. Jo, už nie. Ty koko som mrtvý hneď. Počkej, počkej, počkej. To ako vážne? To je rýchle utoči. Čo je za pičovinu? Máme ešte nadpad, okolo 50-ky. Právě. Ty koko, ja som tam dával solo už a ne. Hneď ma zajebal. Jsi tam byl sám? Kdo utočí, když je někdo solo? Však ale věci, byl někdo vedle mě, nie? Ne, ty jsi tam zůstal solo. Tak za další je tuším, alebo čau, čau. Nevím, kdo je z nich on je hamblivý. Dobre, ale všade jsou stopy v toj stej soli. Ty byl v její rumce, ne? Nie, Banshi, počkaj, který to je? Albo Koryo je hamblivý. To ma prekvapilo celkom dosť. Koryo sa ukáže na ka... Nevím ty koľko, kedy to je duch Banshi, Poltergeist, Myling? A ešte stále to môže byť Jin. Bylo to rýchle? No bolo to také, že som iba hneď zdochol. To u tebe mohlo spavnúť. To je tiež pravda. Kdyže ja, ale behá tu jak blázon ináč. Všade tie stopy, čo som tam dal tu sol, tak všetky normálne pochodil. Mimik asi nie. Obaké je taký, nevím. No mluvit to nechtelo. A teploty som tam nezaznamenal. Počkaj, hľadám Obakého. Benchy, Goryo, Obake, Myling. Orb ducha EMF5-ka by to mohla byť. Při interakcii s prostredím... No počkaj, ale on robí 6 prstov na Obake, ne? On nemusí, on je neukáže vždy. Phantom? Keby ho odfotíš... Nevím. Musíme nájsť ešte jeden dôkaz. Ako když zhodím Spiritbox, že to nemluví, tak Phantom zmizí. Aj knížku si môžeš rovno dať preč. Orb tu je. Je tam orb? Je, tu je orb, keď sa kúkneš tu na kameru.
Slabutky, jo, je. Tak která chodba? Preč, takže on má orb hnedka naproti dveřím. Mm-hmm. No, takže docky být mohou na benchi. Spirit box být nemůže, což mi to teďka právě potvrdilo. Teplota psaní ano, tiež, psaní pryč. EMF, doc a freezing. Freezing, ja, tam máte teplomer. Skúste ešte raz a vyskúšať, ak tak. V aute je teplomer. Tam je tohle. Nechám tam jeden zapalovač. Bako, mal som tam, že jeden stupeň, ale tak... Potom ale vyzerá to pozoril. Asi na EMF 5. Ale to je také, no. Obyk. Vole, čo tam hodil, ale nevím čo. To jsem to hodil já. Jaj. Nevím, nevyzerá to na dosť projektor. Ale furt tu hýbe, to otvára to dvere. No a zase tam smagy. Jo, to je dobrý nápad, no ale to je práve, kdyby sme vedeli, kde je. No, pola orbu je hen tam. Tam, kde si týču. Druhej miestnosti. Tam, kde si vošiel, tak tam bola. Ja viem, no. Tak čo za zrumu? Do tak rumu je strašné. Benchy. Tak to bude. Podľa mňa. Benchy, čo máme? Aký dôkaz ešte? Doc orb duch. Doc projektor. Docky? To by mohli byť. Bo hej tam bolo. Ešte to... Počkaj, ale... Plazí sa jak kunda. Mimik, spirit box, otisky prstu, teploty pod bodem mrazu. Môžeš koniec. Orb tam bol. Takže... A poistky minus. Ty kunda. Zabilo ta? Ne, sundala poistky. A ty docky tej... Ťažko povedať. Ty docky to je tak položit to sem. Čo to môže byť? Doc, EMF a... No jo, jenže ty docky ona startovala tady, víš? Škoda, že som mŕtvý, tak nevidím na tú obrazovku. No, je vysmagovaná, či? Kovce. Freezing! Vidím. To si jak pred ňou ušiel? Už som mŕtvy. Ty? Ale ty, vampír. Ježišak, ja som svítil, kokot. Takže Huntu. Prečo Huntu? Ja je freezing. Freezing, To akože keď pred ňou zapáliš... kokotinu, tak proste to môžeš hoci kde ísť, aj oproti nej ísť. A nezabije ťa? Přesne. Digon, tak to preto chceš toľko smagov v kuse? Hey. Ja som to smagal, že se schováš, ale mňa napadlo, že ty no. Proto som tam zústal práve stát, víš. Vertexy, děkuju za follow, vítej. Průměr 100, kam som zahodil ten... Hambáč. Říkám to. Jaký hambáč? No, jo, ty jsi to vyhodil, takhle. A začala v té místnosti, takže... A čo potřebuješ ještě zjistit? Teď by neměla útočit. Prakticky, technicky. Teď co potřebuju? Teď to potřebuju vyšpeknout. Čo, chceš odfotit ju? Ne. A čo?
Vidíš. Kde jsem to nechal? Už máme všecko splněné. Aj, mrtvola. To sice jo, ale... To mě si odfotil ináč? Ne. Ani jednoho z vás. Tak nás ještě pofotá. Ty jsi tady a ten druhý? Za tebou. Počkej, v tej druhé místnosti. V tej druhé místnosti. Já ho nevidím. Však v druhé místnosti. Tu, nie, tam. Tam. Kde je tu? Pri dverách hneď. Však tu som pri dverách hneď. Aha. Fotil si ho vôbec. Are you close? Jo. Are you here? Can you speak? Can you speak? Ne. Nemluví. Já si chcel zkusit, či to není mimik. Aha. Tak jo, takže asi Hantu zablikal světlem místo, aby odpověděl, no. Takže Hantík. A jeb mimik. Ten by promluvil. No ani minule neprimluvil, čo jsme zkoušeli šeli. Byl jsem v jeho místnosti. A přímo zablikal, takže interagoval. Ale nemluvil, takže já bych to nechal na Huntu. Tam okay, na tom priznu. Na tom priznu to taky byl Huntu. A nechtěl o tom mluvit. A to jsem dotnal. Můžeme jít tím pádem. Můžem. To jsem na to řval, zavírám. Teda můžeme jít, můžeš jít. No. To jsem na to řval ty a snad 3 minuty v tom priznu tehda. Každopádně dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu, doufám, že se vám videjko s Fazmy líbilo a naviděnou u dalšího videa.